Taneční divadlo s nahrávkou, to je Sen noci svatojánské na jevišti Severočeského divadla v Ústí nad Labem ve středu 23. března. Propojením hudby německého romantického skladatele Felixe Mendelssohna Bartholdyho a současné hudby Gabriele Firmelo s námětem anglického dramatika Williama Shakespearea vzniklo kouzelné taneční divadlo s názvem Sen noci svatojánské, o kterém se vám opravdu ani nesnilo. Představení začíná v 19 hodin.